Kartéský součin množin A a B je definovaný jako množina všech uspořádaných dvojic, kde první prvek je z množiny A a druhý z množiny B. V této části kartéský součin zasadíme do formálního světa. Jmenovitě odpovíme na naskýtající se otázky. Co je to formálně uspořádaná dvojice? A jak z axiomů se sestrojit kartéský součin pro libovolnou dvojici množin A a B? Jdeme na to. Uspořádaná dvojice AB a by měla být nějaká množina, kterou můžeme pomocí axiomů sestorit z prvků A a B a současně taková, která jednoznačně kóduje A, B i jejich pořadí. Pochopitelně k tomu nemůžeme využít uspořádání, které popisujeme v druhé části téhle kapitoly, protože to uspořádání se už opíralo o kartéský součin a ten o uspořádanou dvojici. Samotnou uspořádanou dvojici je potřeba definovat elementárně. Taky je asi jasné, že uspořádaná dvojice nemůže být jenom dvouprvková množina obsahující A a B, kterou se story axiom dvojice. To proto, že stejnou množinu bychom dostali, kdybychom takhle zabalili opačnou dvojici B a, takže výsledek neurčuje jednotlivé prvky jednoznačně. Potřebujeme od sebe A a B nějak odlišit. Tak co třeba tak, že prvek A zabalíme do jednoprvkové množiny, zatímco prvek B necháme tak, jak je. Bude to fungovat jako definice uspořádané dvojice? Teď už bude dvojice BA vypadat jinak. Prohození A a B vymění zadámečkovaný chovaný prvek. Ale pořád to jako definice uspořádané dvojice nestačí. Proč? Dám vám klasických 5 sekund na rozmyšlenou ale spíše je to čas, abyste si stihli zastavit video a rozmyslet si to, jestli se vám teda bude chtít. Problém je v tom, že samotné prvky A a B můžou být zase jednoprvkové množiny. Takže kdybychom dostali takovouhle množinu se zabaleným C a D, není jasné, jestli to dekódovat jako dvojici, která má vlevo C a vpravo množinu obsahující D, nebo naopak dvojici, která má vlevo D a v pravou množinu obsahující C. Tohle bylo pár příkladů, co nefunguje. Ale když byste si s tím chvilku hráli, časem byste asi narazili na něco, co funguje. Nejobvyklejší je asi kuratovskýho definice. Uspořádaná dvojice AB je definovaná následovně. A zabalíme do jednoprvkové množiny a do další množiny zabalíme A i B uspořádaná dvojice AB pak bude množina obsahující tyhle dvě množiny. Abychom se ujistili, že takhle se množina kóduje A, B a jejich pořadí jednoznačně, rozebereme dva případy. Napřed se podíváme na případ, kdy jsou oba dva prvky stejné, tedy kódujeme dvojici AA. Množina nemůže obsahovat jeden prvek dvakrát, takže se v druhé množině obě Ačka slí do jednoho, jenže teď se ze stejného důvodu slíjí do jedné obě tyhle jednoprvkové množiny. Uspořádaná dvojice, tak bude jednoprvková množina obsahující jednoprvkovou množinu obsahující A. V druhém případě, když budou A a B různé prvky, k žádnému kolapsu nedojde. Takže bude naše dvojice obsahovat jednu jednoprvkovou a jednu dvouprvkovou množinu. Když chceme dvojici dekódovat, stačí si napřed přečíst A z té jednoprvkové, následně si z té dvouprvkové můžeme A odmyslet a přečíst B. Tím jsme si ověřili, že kuratovského definice funguje v tom smyslu, že jakékoliv kódování uspořádané dvojice tuto dvojici jednoznačně určuje včetně pořadí. Na závěr si uděláme malé cvičení s axiomy a sestoríme s nimi množinu všech uspořádaných dvojic, nad danou dvojicí množin, tedy kartéský součin. Ukážeme si rovnou dvě konstrukce. Jednu konstrukci hrubou silou, kterou demonstrujeme, že pomocí potence a vydělení se dá se skoro cokoliv, a potom druhou konstrukci, která zase hezky ukazuje, jak se dá použít axiom nahrazení. Jdeme na to. Máme množiny A a B, chceme kartéský součin, tak je napřed sjednotíme do jedné množiny. Na to jsou třeba axiomy dvojice a sjednocení. Po prvním aplikování potenční množiny budeme mít množinu se spoustou prvků. Mimo jiné v té potenční množině budou všechny jednoprvkové množiny obsahující prvky z A a taky všechny dvouprvkové množiny obsahující jeden prvek z A a jeden prvek z B. A taky tam zbude spousta balastu navíc. Nyní opět se stolíme potenční množinu téhle množiny. V té budou všechny dvouprvkové podmnožiny předchozí potenční množiny. Například tahle, která je podle kuratovského definice přesně uspořádaná dvojice A0B0. A podobným způsobem v té množině budou i všechny ostatní uspořádané dvojice, které potřebujeme pro kartéský součin. Akorát tam bude mimo jiné i hromada balastu navíc. No a toho balastu se snadno zbavíme axiomem vydělení, Pravidlo pro vydělení jednoduše řekne, že chceme jenom ty prvky, které do kartéského součinu patří. Takže po jednom sjednocení, dvojité potenční množině a jednom vydělení máme kartéský součin. Dorobná vada na kráse téhle konstrukce je, že v ní musíme jít do hloubky definice uspořádané dvojice. Kdybychom si zvolili jinou definici uspořádané dvojice, museli bychom na to jít znova. Asi správně tušíte, že by stačilo přidat pár dalších potencií, případně nějaké to sjednocení a taky by to dopadlo, ale nebylo by hezčí mít konstrukci, které by bylo úplně šumafuk, co to ta uspořádaná dvojice vlastně je? Protože by vůbec nerozbalovala definici uspořádané dvojice? Ano. To je ta druhá varianta, jak kartéský součin sestorit. Zafixujeme si jeden prvek množiny A a uvážíme následující proces. Kdykoliv nám někdo dá prvek množiny B, zabalíme jej spolu s naším vybraným Ačkem do uspořádané dvojice. Axiom nahrazení nám říká, že když tenhle proces aplikujeme na všechny prvky množiny B, výsledek bude opět tvořit množinu. Tak umíme sestrojit jeden sloupec kartéského součinu. A protože nezáleželo na tom, který prvek množiny A jsme vybrali, můžeme takhle sestrojit kterýkoliv sloupec kartéského součinu. Trik spočívá v tom, že teď můžeme použít axiom nahrazení ještě jednou. Doposud jsme si totiž popsali proces, který dostane prvek množiny A a sestrojí jeden sloupeček. Z axiomu nahrazení tak všechny sloupečky kartéského součinu můžeme zabalit do množiny. To ještě není kartézský součin, protože je každý sloupeček zabalený v samostatné množině, ale od toho už nám snadno dopomůže axiom sjednocení. Stejně jako předtím jsme se storili součin a krát b, ale nepotřebovali jsme řešit, co přesně znamená uspořádaná dvojice. Stačí, aby to bylo něco, co se z axiomů dá se a to už je z kartéského součinu pro tentokrát všechno. V dalším díle se z hlediska formální teorie množin podíváme na další základní matematický objekt. Na přirozená a originální čísla. Už vám někdy někdo říkal, že devítka obsahuje sedmičku. A proč je to dobrý nápad? Na příště.